Arigatou, gacha, maisky. Škoda Česká republika je největším automotiv YouTube kanálem u nás. A o tom, že jsme tak trochu celebrity, svědčí i to, že kromě pozitivních komentářů nám čas od času přijdou i ty nepříjemné. A co jako? Kylie Jenner má taky svý hejtry, ne? Než nás ale natřete, puste se do odběru našeho kanálu, jo? Někteří naši fanoušci mají očividně problémy se zažíváním a na to musím říct, že nejlepší jedlá soda. Vysvětlí mi někdo, proč nad kulatými koly napere někdo hranatý blatníky? Vždyť je to na poblití, si děláte tohle do terénu, vyškodovácké prasata je mi z vás na blití. Děkuji za pěkné video k vyzvracení večeře a obědu. A vlastně čehokoliv, co mám v břiše. Další fanoušek nám píše. Raději bych tam dal motor a ne pitomé světla. Na těch to přece nejezdí. Aha. Šiš, tak to já jsem jezdila vždycky úplně špatně. Já jsem právě vždycky jezdila takhle. Jsem to ale popleta. Hnusné auto. A ta rumunská SPZ-ka to úplně zabila. Už ty své vehikly montujete u drákuly na dvorku? Nejdříve nás na uzdě drželi Rusáci. O pár desítek let Čech poslouchá opět jako ovečka, co se bude vyrábět. Proto ten umělý koncern naší rodině nikdy nesmí do baráku. Až Čech a Škodovka bude úplně osamostatněná, pak možná si Škoda auto pořídím. Proto pořád a jedině japonská auta. Arigato, gacha, mais. Teda, pardon, děkuju. Děkuju, jsem chtěla říct za ty komentáře. Já už jsem z těch národností úplně zblblá. Fofrklacek je fofrklacek. Ty vaše automaty jsou pro blondýny do města. Něco proti blondýnkám. Kožená sedačka v těchhle vedrech, zapařené koule a jako bonus vlkaž na záda. Rozmohl se nám tady takový nešvar? Je to slovíčko hnus. Fuj, to je hnusná reklama. Hnus jak hnus, žádný rozdíl. Hnus jako všechny novodobé škodovky. To, že jsem v něm nikdy nejela, neznamená, že to není hnusný. V dnešní době chybí lidem vkus, o tom vypovídají vůbec dnešní auta. Hnus vedle hnusu. Hnus, jo? Díky, že jste nás sledovali. A speciální dík našim hejtrům, bez kterých by tohle video vůbec nevzniklo. Pro odběr klikněte sem a pro další video zase sem. Díky, ahoj!